Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych vás chtěl přivítat jménem sekce environmentální sociologie a sociologie venkova v dnešním večeru. Naše sekce je relativně mladá v rámci České sociologické společnosti. V letošním roce obnovujeme činnost a jako první dneska bude mít přednášku český sociolog Karel Čada, který je vlastně, tohleto je vlastně Fakulta sociálních věd, je jeho alma mater, ale Karel teď v současnosti působí na Vysoké škole ekonomické a na Fakultě humanitních studií, nebo humanitních studií, tak. Zabývá se analýzou diskurzu, marginalizovanými skupinami, problematikou chudoby, ale také environmentální sociologií. A dneska bude hovořit o veřejném diskurzu o klimatické změně. Ještě než mu přidám slovo, tak bych vás rád pozval k účasti vlastně v naší sekci environmentální sociologie. Máme tam i studentskou sekci a naším cílem je propojovat různé lidi, kteří mají zájem o environmentální sociologii a nejenom oni. Takže chceme propojovat výzkumníky a studenty, akademiky a praktiky, anebo i lidi vlastně z různých oblastí, kteří se věnují kvantitativním metodám a kvalitativním metodám, nebo třeba i environmentální psychologii. V příštích měsících budeme dělat takové společenské setkání, kam jste všichni zváni, sledujte náš Facebook. A od října bychom rádi dělali pravidelné přednášky na různá témata, kam budeme zvát zajímavé české sociology a socioložky, kteří se zabývají tématikou environmentální sociologie. A dneska ten cyklus vlastně otvíráme Karlem Čadou, kterého bych nyní chtěl pozvat na pódium a předat mu mikrofon. Děkuji, Karle. Tak díky moc. Já se tady nejdřív pokusím nasdílet tu obrazovku s tou prezentací. To stačím takhle? Asi stačí takhle. Je to vidět? Nebo jo. Dobrý. Tak já děkuju za pozvání. Je to tak jako, že jak Honza již uvedl, tak je to jako první ze asi série přednášek věnovaných environmentální nebo české environmentální sociologii. To je vlastně takový jako dobrý pocit, že pak vlastně po mně možná přijdou jako mnohem lepší přednášky, než je tady ta, ale ta moje furt bude první, jo? To už jako jediný od tváře. A já vlastně taky začnu ještě předtím, než to rozjede, takovým announcementem. Slíbil jsem Veronice Frantové, že vám také připomenu, že v příští sociologické večery bude hovořit o takových jako různých scénářích budoucnosti Zuzana Hamáčková z Czech Globe, takže vám to vřele doporučuji, jednak proto, že Zuzana je úplně úžasná a dobře mluví a zároveň to nabízí vlastně trošku jiný pohled na klimatickou změnu a problematiku budoucnosti, něco, o čem budu mluvit dneska já, tak si to vlastně myslím, že za 14 dnů, tuším, jestli se nepletu, nebo za týden, teď nevím, jo, můžete poslechnout od Zuzany zase v úplně jiném pojetí a úplně jako jiný způsob toho uvažování o budoucnosti. Jak řekl Honza, já jsem český sociolog a vystudoval jsem tady na Fakultě sociálních věd a vlastně jestli něčím je má jako akademická dráha typická tím, že vlastně jako kombinuju různý typy v oblastí, v kterých se pohybuju, které tak jako různě střídám, takže moje dizertace byla o zdravotní politice, ale zároveň se věnuju třeba i migraci a chudým lidem a environmentální změnám klimatu a problematice environmentální sociologie. V rámci té environmentální sociologie vlastně jsem jednak, a z toho bude trochu vycházet i tady ta přednáška, s kolegyní Markétou Zandlovou, antropoložkou, jsem se věnoval projektu Příbězích sucha, lokálním a národním diskurzům klimatické změny, suchu. V lokálních rovinách to bylo na Jižní Moravě ve 2 lokalitách, ale zároveň jsme se zabývali tím, jak se o suchu mluví v české společnosti nebo v českých médiích. To byla jako jedna věc a v současné chvíli, a to je vlastně moje teďkon jediné, byť
velmi pevné sepětí s Fakultou sociálních věd. Jsem součástí grantu Ondřeje Císaře Under Pressure, kde se zabýváme vlastně klimatickými diskurzy a emocemi a emocionalitou. A v rámci toho projektu v současné chvíli, a také zmíním, s Evou Hejzlerovou vlastně doděláváme takovou analýzu vzniku pražského klimatického plánu, že jsme vlastně dělali jednak analýzu toho pražského klimatického plánu a dělali jsme rozhovory s různými klíčovými stakeholdery. Takže když to budete mít zájem, tak po přednášce vám můžu vyprávět, jak jsme dělali s Evou rozhovor s trestně stíhaným Petrem Hlubočkem a jak je vlastně důležité při kvalitativním výzkumu využívat i tak oldschoolová média, jako je papírový dopis. Tak, ale teď se dostaneme k tomu tématu, o kterém bych chtěl dneska mluvit, a to jsou vlastně nějaké širší uvažování o diskurze v změně klimatu, které tu přednášku jsem si nazval Apokalypsa, fatalismus a radikální naděje. A to, co bych tam chtěl ukázat, je vlastně uvažování o změně klimatu, o environmentu z pozice takové spíše kulturní sociologie. Jo, že to je vlastně něco, co v rámci třeba diskuze v environmentální sociologii stojí trochu stranou. Zároveň ta kulturní sociologie je disciplínou nebo komunitou, která si žije trochu svým vlastním životem. A takže byť to v té prezentaci nebude nikde zmíněno, nicméně je tam prostě určitá inspirace jednak prací Jeffrey Alexandra, jakoby nějakým klíčovým autorem kulturní sociologie, který se prostě zabýval problematikou veřejné sféry, diskuze, co vlastně znamená různých kulturních logik, co je opodstatněné, co je legitimní ve veřejné diskuzi říkat, co je v veřejné diskuzi neříkat. A vlastně jakoby specificky pak mě zajímá práce Philippa Smithe, který se přímo věnuje právě klimatické změně. A proto vlastně pro ten jeho přístup je typické to chápání té klimatické změny jakoby jakéhosi sociálního dramatu. Jo, že prostě vnímáme to, že vlastně vedle toho, že ta klimatická změna je vytvářená a dá se dokladovat celou řadou prostě grafů a tabulek a změn a takhle, tak zároveň je to nějaký veřejný akt. Ten Philip Smith o nich říká, že to je prostě do jisté míry sociální fakt. Jakoby v tom Durkheimovském slova smyslu něco, co nás přesahuje, něco, co vlastně je vytvářeno jak tou materialitou, tak tím diskurzem, a zároveň je vlastně dobré tomu věnovat právě tu pozornost jako nějakému sociálnímu faktu, jako nějakému performativu, že ta klimatická změna je nějakým způsobem vyprávěna, je nějakým způsobem inscenována, je nějakým způsobem performována. Jo? Ale to neznamená, že by ten přístup říkal, že je jako o to méně reálná. Jo? Vlastně to trochu vychází i z toho takového přístupu k tomu například sociálnímu konstruktivismu, jo? Že to není ten přístup, co vlastně někdy v nějakých jako pracech, který vychází z toho sociálního konstruktivismu, trochu zaznívá, že když je něco sociálně konstruované, že to jako není reálný, že to ve skutečnosti je jiný a to je ten jazyk, který to celý zatemňuje a nějakým způsobem to vytváří nějakou jako umělou realitu. Spíš vlastně to vnímáme, že ta změna nebo ta klimatická změna je nějakým způsobem sociálně spolukonstruovaná, je konstruovaná jak těmi materiálními věcmi, tou přírodou, těmi vědeckými měřeními, stejně tak jako tím jazykem a těmi příběhy. A to je právě to, co ji činí reálnou. Neznamená to tak, že by byla o to reálná míň, nebo ta diskuze prostě navazuje na tu tradici, kterou jakoby by se řeklo, že v tom světovém kontextu sociologie je to ten konstruktivismus, který není jenom sociální, materiální, tak, jak je vlastně nějakým způsobem prezentován třeba francouzským sociologem Bruno Latourem, částečně Janem Hackingem a v českém kontextu vlastně hodně třeba prací Zdeňka Konopáska, tou jeho původní. Takže to je to, z čeho budu vycházet, a to co mě vlastně jako zajímá na té klimatické změně, je vlastně ta představa a ten narrativ té apokalypsy, že vlastně když jsem tu přednášku, nebo když jsem si vlastně ta
tu přednášku a ji asi, myslím, že takhle v nějakých podobách ji reprízuju asi po třetí a vlastně od začátku mě, když jsem ji psal vlastně poprvé, nebo jsem si ji připravoval, tak to bylo vlastně období už několik let zpátky, kde byl vlastně velmi populární koncept deep adaptation, prostě ten přístup té klimatické změny, který říká, přijde prostě velká změna té společnosti, najednou všechno se promění, prostě ten svět, na který jsme zvyklí, jako přestane existovat a to, co vlastně my potřebujeme, je adaptovat se na ten svět, který bude nehostinný, nepříjemný, plný bídy a utrpení. Jo? A to je něco, co vlastně na tom přelomu nebo kolem toho roku 2019-2020 rezonovalo jak vlastně českým diskurzem, tak hlavně těm zahraničním. A když se vlastně i teď podíváme na nějakou historii těch sociálních hnutí, tak třeba Extinction Rebellion je prostě do jisté míry vlastně produkt tohodle typu diskurzu. Jo? A mě vlastně zajímalo a zajímá, co to vlastně znamená. Co to vlastně zajímá vlastně žít v takovém jako předapokalyptickém světě a jakým způsobem se k tomu světu stahovat. A zároveň mě vlastně zajímá i to, jako jakým způsobem v tom světě hledat nějakou naději. Jo? A vlastně, když jsem nad tím jakoby přemýšlel, tak je to jako téma, kde se ve mně prolíná jakoby dvě role, tak jak o něm přemýšlím. Jednak role sociologa, který vlastně se o tom světě snaží přemýšlet, a zároveň jako prostě do jisté míry i role rodiče. Jako někoho, kdo má malé děti, 7 a 10 let, jo, a nějakým způsobem přemýšlí o tom, jaký ten svět bude, až ty děti budou velký. Jo, a zároveň si do jisté míry myslí, že ten svět opravdu může být v něčem mnohem méně příjemný, než je ten svět teď. Ale zároveň to neznamená, že bychom v tom světě neměli hledat tu naději a neměli prostě vnímat nějaký zdroje té radosti. Jo? Zároveň prostě nevnímám ten svět, jako že by ta budoucnost, která nás čeká, zároveň nějakým způsobem legitimizovala nebo zavdávala to, že bychom teď měli jako procházet takovým dlouhým slzavým údolím. Jo? A to je něco, co mě vlastně jako, takže ty dvě roviny mě v tomhletom nějakým způsobem zajímají. A samozřejmě vlastně to celé vlastně navazuje na nějakou jakoby delší diskuzi o klimatických změnách a vlastně i ten jakoby ten diskurs té apokalypsy často pracuje s tím, jakože vlastně říká, podívejte se, jako už tady máme jako nějaký vědecký konsenzus, který nám říká, klimatická změna probíhá. Máme tady řadu lidí, kteří jakoby uznávají to, že se ta klimatická změna děje, ale zároveň pouze nějaká jako menšina z nich jako vnímá nebo akcentuje, co to pro nás znamená, jaké to ty implikace bude mít. Jo? Je to podobné sociolog Daniel Cohen, který hodně píše o popření a zabývá se vlastně různým typem popírání v různých typech, tak on odlišuje takovou úroveň interpretačního a implikačního popření. Že na jedné straně můžete něco popírat jako interpretace, že říkáte, ta věc prostě neexistuje a prostě žádná klimatická změna neprobíhá, to se nám všechno jenom jako zdá. Jo, jsou to takové výkyvy toho běžného cyklu, jo, tak to je ten jeden typ toho popření, ale zároveň může být popření toho, že my říkáme, ano, probíhá to, ale zároveň nepřipouštíme si ty implikace toho, co to znamená. Vlastně děláme business as usual. Jo. Tak to je vlastně věc, kterou jakoby ta hluboká adaptace trochu jakoby akcentovala, kritizovala to, jo, že najednou jako připouští, že ten vědec ten rozpor, nebo to není ten problém pro nás, to popření toho, že by ta změna existovala nebo neexistovala. Ten problém je, že vlastně ta společnost popírá to, že by to pro nás něco mělo znamenat a měli bychom se chovat nějakým jiným způsobem. Jo? A v tomhletom směru vlastně jako zaznívají ty radikální teze, že se prostě blíží jako nějaká nevyhnutelná blízká prostě vyhnutí toho lidského druhu. Jo? A
ten další důvod, proč mě to zajímá, že mě obecně jako sociologa zajímá jako budoucnost. A jako nezajímá mě budoucnost tak, že bych se ji snažil předpovídat nebo věštit, ale zajímá mě prostě, jakou roli hraje budoucnost v té současnosti. Co pro nás vlastně ta budoucnost znamená. A to je třeba téma, který jako to, co vlastně v různých oblastech, který zkoumám, tak je třeba něco, co to přemosťuje. Mě na jedné straně zajímá klimatická změna a na druhé straně jsem teď dělal toucherový projekt, kdy jsem se bavil se chudými dětmi na základní škole, co chtějí dělat za střední školu a co chtějí dělat potom. A vlastně v oboje byly nějaké úvahy o tom, jakou roli hraje v tom lidském životě ta budoucnost. A v tomhle směru já jsem jednak se inspiruju Arjunem Appadurajem, to je takovej původně indický sociální antropolog, a ten vlastně hovoří, že k té budoucnosti se můžeme vztahovat jakoby 3 různými způsoby. Jeden ta způsob je imaginace, my si můžeme představovat, jaká ta budoucnost bude. My můžeme další způsob je ta aspirace, to je to, co my jako očekáváme a co děláme. A poslední je, že můžeme nějakým způsobem anticipovat, jo, že to prostě je něco, co jako předpovídáme tu budoucnost. Ve všech těch podobách ta budoucnost funguje jako nějaká sociální imaginace. Ať už v tom v tom smyslu Taylora, když Taylor hovoří, že ta sociální imaginace je nějaká naše představa o tom fungování společnosti, tak i v tom, jak uvažujeme o té budoucnosti, tak my nějakým způsobem mobilizujeme, používáme, vyjadřujeme tu naší představu o tom, jak ta současná společnost je, jaká by měla být. A to se pak vlastně, nebo jinou tou formou, nebo trochu tím jiným pojetím, který nalezáme u Ernesta Laclau, který vnímá, že to je nějaký ten imaginární horizont. Jo? Kdy vlastně my často ty současné věci legitimizujeme nějakým imaginárním horizontem v té budoucnosti, který je jednak vágní, ale zároveň k němu můžeme odkazovat. Takový může být třeba trvalá udržitelnost nebo prostě zvyšující se hrubý domácí produkt. Jo? Demokracie. To jsou všechno ty horizonty, které vlastně teď je nemáme, víme, že jsou deficitní, ale je to něco, k čemu směřujeme. A pro ten daný účel pro mě nejpodstatnější autor je německý sociolog Jens Beckert, který, když hovoří vlastně o kapitalismu tak a o budoucnosti v kapitalismu, tak vlastně pro něj jsou vlastně důležitý 2 ty kritéria toho, jak tu budoucnost tvoříme. Jedno je ta kalkulace a druhé je imaginace. Jo, že když si vlastně představíme, tak ta budoucnost na jedné straně může být ta imaginativní, to představování si, jako, nebo v tom klasickém žánru, prostě to je ta předpověď nebo podobenství, že se vám najednou prostě zjeví ta budoucnost a nějakým způsobem ji prostě jako popisujete, jo, představujete si ji, a což vlastně Becker třeba ukazuje, že to může být prostě nějaké opravdu ty velké, jako takové ty startupové nebo kapitalistické produkty ve smyslu toho, jako je ta silná vize prostě, která je tím performativem, který tlačí tu společnost nebo tu firmu dopředu. A druhým tím rysem je ta kalkulace. Jo, že my tu budoucnost prostě počítáme a na základě toho si prostě říkáme jasně, takže když já si tady do banky prostě budu každý měsíc ukládat 700 korun na důchod, tak mi to prostě v horizontu 30 let přinese tolik a tolik, jo, a tak dále. Jo, a jsou to prostě a ty 2 módy vlastně mně přijdou, že jsou vlastně pro tu celou diskuzi o těch klimatických změnách hrozně podstatný. A to, co mě vlastně taky zajímá, je to, jakým způsobem oba se nějakým jako prolínají a doplňujou, nebo naopak vlastně v jakém jsou vztahu v té diskuzi o těch klimatických změnách. A jak se pak budu snažit ukázat jednak v nějakých širších debatách, a jednak vlastně v tom poli, v těch 2 polích, který zkoumám, to jednak v tom suchu a i v tom pražském klimatickém plánu. A tím pádem vlastně jako proč je další věc, co tu klimatickou změnu dělá zajímavou, je, že ona vlastně jakoby ty příběhy, které nějakým způsobem v rámci ty klimatické změny hovoří o té minulosti a přítomnosti a budoucnosti, tak zároveň jsou to často příběhy o krizi. Jsou to prostě krizová vyprávění. Jo? A ty krizová vyprávění jsou vlastně v rámci nějaké té veřejné sféry jakoby nějakým způsobem specifická vyprávění. A zároveň, protože jsou to vyprávění, která
jsou dramatická a zároveň jsou vlastně nesou vlastně určitý velmi silný jakýsi institucionální nárok. Jo, není to prostě běžné vyprávění, ta krize je něco jakoby specifického. Jo, a vlastně a ta krize je sama o sobě něco, co se v té politické debatě ustavuje a o čem se vede ta spor. Jo. O čem se vede spor? My v článku, který jsme psali s Petrou Honovou, vlastně se třeba zabýváme tím, jak se v diskuzi o vlastně nucené zprávě ve VZP, tak jak ta vlastně celá diskuze je o tom, jestli ta situace, ten problém, který kdysi ta zdravotní pojišťovna měla, je něco, co je normální, co prostě je součástí nějakého provozu a dá se to léčit tak, že vy jako poštelujete ty knoflíky, které jak ty peníze se přerozdělujou. A nebo jestli je to krizové vyprávění, jestli to znamená, že ta krize je to, že najednou ta instituce selhává, je potřeba udělat razantní změnu. Jo? Vlastně pro tu krizové vyprávění a pro ten nárok toho krizového vyprávění mně vlastně připadá, že je důležitá ta metafora té medicíny. Jo? Že když v medicíně prostě máte ten krizový stav, tak to najednou jako znamená, že se potřebuje že ten organismus hrozí tím selháním, jo? Je tady prostě ta smrt za náma, jako před náma, jako je to ta urgentní potřeba, jo? Proto hovořím o té urgentní medicíně. Jo? A což opravňuje jednak razantním krokům, které bychom jinak jako si dovolit nemohli. Opravňuje to k tomu porušování některých věcí, prostě jako když je ta krizová situace, tak můžete na tom pacientovi dělat zákroky, které vám on nemusí schválit, protože to je ta krize. Jo. A není to prostě problém nějakého symptomu. Jo? Není to tak, že prostě řešíte nějakou izolovanou věc, je to prostě ta krize je to, co zasahuje jakoby celý organismus toho pacienta. Jo? A vlastně některé ty znaky vlastně jsou právě i v těch krizových vyprávěních. Že když jsme se vlastně s Petrou a potažmo také v rámci toho grantu s profesorem Kabelem a Simonem Smithem koukali, co jsou vlastně ty znaky toho krizového vyprávění, tak jednak je to systémové selhání, prostě aby to krizové vyprávění v té veřejné debatě fungovalo jako krizové vyprávění, tak prostě to není okrajový problém, je to problém, který zasahuje celý systém, to hrozí to selhání toho systému. Nějakým způsobem se dotýkají morální hodnoty společnosti, je to prostě vyprávění o tom, že vlastně jsou jako v sázce nějaké klíčové hodnoty, je pro něj klíčové to oddělení minulosti a budoucnosti. Jo, teď se prostě něco děje a už jako vlastně ten institucionální nárok, to krizové vyprávění je už prostě není možný business as usual. Prostě udělat něco jako úplně totálně jinak. Jo. Prostě klimatickou krizi nevyřešíme tím, že budeme dál pokračovat v kapitalismu, jak jsme zvyklí. Jo. Potřebujeme razantní změnu. Klimatickou změnu nevyřešíme, pakliže prostě totálně nezměníme vzorce mobility třeba. Jo. Prostě vytváří ten pocit urgence. Jo. Je to prostě to, co vytváří ten pocit, že je potřeba jednat teď hned. Jo. Není čas na nějaké dlouhé přemýšlení. A volají po nějakém krizovém managementu, silném vedení a je to určitá ta legitimita, jakoby legitimizují tu rychlou politiku. Jo. A zase, jo, je to něco, co ten spor je často o to jednání, jo, že vlastně máte ty zastánce toho krizové vyprávění, naopak vlastně ta druhá strana, která se snaží tu krizovost nějakým způsobem potlačit, tak je to prosazování těch pomalých politik, těch analýz a těch kulatých stolů a tak dále. Je to vlastně jako jiný typ té politiky. Možná jakoby šlo by vlastně na to použít i takovou tu Kahnemanovskou, prostě tu logiku pomalého, rychlého myšlení, tak možná i tohleto by se nějaké paralely s těmi dvěmi politiky šly najít. A předposlední věcí teoretického úvodu vlastně a zároveň jako mě ten teoretický úvod trochu slouží k tomu, abych jako zkusil vlastně i z hlediska té environmentální sociologie jako pro mě říct ty zajímavý autory, ty autory, kteří přistupují z té kritické perspektivy a myslím si, že je dobré jim třeba věnovat pozornost, jo, tak v rámci těch apokalyptických diskurzů logicky vlastně odkazují k nějaké širší práci o environmentálních diskurzech a pro mě v tom je vlastně hodně zajímavý John Dryzek, australský politolog, který vlastně udělá takovou jako typologii těch diskurzů primárně na základě toho, do jaké míry oni
ty diskurzy souhlasí nebo nesouhlasí s tím současným uspořádáním, jo, že máte prostě radikální diskurzy, které vlastně odmítají, prostě říkají jasně, tak aby jsme nějakým způsobem zachránili planetu, prostě musí se společnost celá předělat. Máme diskurzy jako prostě ekologické modernity, trvale udržitelného vývoje, které vlastně jako nespochybňují ten základní ráz té společnosti. A druhou tou rovinou je vlastně jakoby nějaký další rozměr té změny. Jo, a pro mě je vlastně důležitý vlastně ten první diskurs, ten survivalism, což je ten diskurs právě toho přežití, a to jsou ty primárně velmi často ty apokalyptické diskurzy, které vlastně říkají, které vytváří tu temnou minulost a tu temnou budoucnost, pardon, a vytváří tu představu té nehostinné planety. A jak ukazuje ten Dreiser, často jsou vlastně v nějakém dialogu s těmi prometeovskými diskurzy, které nám vlastně říkají, že se vlastně nic zásadního neděje. Nebo že to zvládneme, že to prostě, teď to vypadá tak jako temně, ale najdou se určitá prostě technická zlepšení, které to všechno dokáží překonat. Tak a poslední vlastně jako věcí, s kterou já pracuju, a bude se pak spojovat, je vlastně nějaká představa těch kulturních kódů, jo? Že ty diskurzy jsou nějakým způsobem jakoby do jisté míry lokální, nebo jako vycházejí z nějakých konkrétních oblastí. Máme prostě ty diskuze třeba týkající se změn klimatu. Ty diskuze my můžeme prostě dělit a klasifikovat podle nějakých dimenzí, které jsou jim vlastní, ale zároveň vlastně ty diskurzy jsou součástí nějakého jako obecných kulturních kódů o tom, jak vlastně v té společnosti přemýšlíme o tom, co je dobro, co je špatně, jo, jaké jsou prostě ty klíčové kategorie, jo, a tam jednak vlastně tou inspirací ten Jeffrey Alexander s tou binární logikou, a pro mě vlastně tou druhou takovou klíčovou inspirací je Mary Douglas. A Mary Douglas vlastně vychází z takové představy jakoby určité mřížky, vlastně ta mřížka Mary Douglas vlastně vychází, nebo ona vlastně nějakým způsobem odkazuje k Durkheimovi sebevraždě a k jeho způsobu vlastně té klasifikace, a vlastně jsou tam jakoby ty dvě osy, vlastně jednak jakási mřížka regulace, to znamená, jak jsou ty pravidla důležitá a prostě striktní pro to určování, co je dobré, co je špatné v té společnosti, to znamená, do jaké míry vlastně jsou pro nás důležitá pravidla, regulace, nebo do jaké míry jakoby nejsou. Jo, když si představíte, na jedné straně máme volnou ruku trhu, prostě, což je prostě nějaká morální sféra s velmi volnými pravidly. Na druhé straně můžeme mít instituce, jako je katolická církev, která je nebo moderní medicína, které jsou naopak vlastně velmi hierarchické a velmi vlastně daný těmi pravidly, kdo co může dělat, nebo státní byrokracie v tom klasickém weberovském smyslu. Jo? A tou druhou stranou té mřížky je integrace, to znamená, do jaké míry je tam nějaká jakoby sounáležitost s tou skupinou, do které patříme. Jo? A to je to, co ta Douglas prostě bere z toho Durkheima, a pak to jakoby rozpracovává do nějakých jakoby čtyř druhů kódů. Jo. Jedno je ten fatalismus. Fatalismus je prostě ta vlastně silná regulace bez té sounáležitosti s tou skupinou. Prostě mám ty pravidla nějak určují, ten náš osud, všechno je daný, ale není tam důležitý. Je to vlastně hodně individualistický. Pak je naproti tomu ten individualistický, to je prostě slabá skupina, slabý pravidla, to je ten trh do značné míry.
nebo ta logika toho trhu, logika prostě toho self-interest. Jo. Pak máme vlastně tu hierarchickou, to je silná regulace, silná skupina, jo, když si představíme prostě klasická národní byrokracie a tak dále. A ta logika rovnostářská, egalitariánská je vlastně ta logika vlastně silné skupiny, ale slabých pravidel. Důležitý vlastně proto je, že to členění nám vlastně se snaží nějakým způsobem ukázat tu logiku té morálky, na základě čeho my říkáme, co je dobrý, co je špatný. Ale vlastně neříká nám, nebo nesnaží se nám říct, že by něco bylo lepší nebo něco bylo horší. Jo, prostě vlastně podobně, kdybyste se koukali, podobně vlastně trošku uvažuje Lik Boltanský. Jo, když vlastně určuje ty různé jako způsoby těch legitimizací v takovém tom on justification, tak taky tam vlastně Boltanský s Thevenotem vlastně používají vlastně podobnou logiku, že máme různé způsoby odkazování k tomu, co je správné, co je nesprávné v různých sférách. Jo. To znamená, že to, co nám vlastně říká vlastně podobný argument, že to, co je jako způsob morálky, tak jak je určená trhem, je prostě jiný způsob morálky a odvozování morálky, než máme třeba ve vědě nebo v římskokatolické církvi. Jo? A pro ten sociologický pohled je vlastně důležitý vlastně přemýšlet, v jakých těch daných sférách určitý ty typy těch kulturních kódů jsou použitý, jaký to má nějakým způsobem institucionální důsledky, co to vlastně znamená pro tu instituci. Jo. To, že moderní medicína žije ve světě jako hierarchického odkazování, znamená ten způsob té legitimizace znamená, že nějakým způsobem jsou ty špitály a ty vztahy těch špitálech prostě vytvořeny. A zároveň také znamená vlastně to, v čem nám to může ukázat, kde jsou vlastně způsoby neporozumění mezi těmi různými typy toho odkazování. Proč třeba si někteří lékaři nerozumí s některými zdravotními ekonomy. Jo, protože prostě ta logika toho trhu a logika té medicíny je vlastně trošku jiná. A o řadě věcí. Vlastně to, co je dobré, nebo to, co je špatné v té institucionální rovině, prostě je pro ty obě dvě strany něco trochu jiného. Jo, a mě vlastně zajímá tady to, jak to hraje roli i v té diskuze o té klimatické změně. Když se vlastně člověk podívá na tu apokalypsu a vlastně se jako když jsem se vlastně tak jako říkal na tu deep adaptation a říkal jsem si, kde se ta představa té apokalypsy vzala, tak jsem vlastně zjistil, že ta apokalyptičnost je něco, co je prostě inherentně daný tomu modernímu environmentálnímu diskurzu. Jo? Když bychom si vlastně šli jako tak vlastně Malthusem počínaje a dále, je tam prostě ta představa vlastně té neudržitelnosti, jo, toho počítání a jakéhosi na základě nějakých kalkulací a expertního měření, ukazování, že ta společnost jako nezbytně, nevyhnutelně spěje k nějakému zániku, nějakému problému. Jo, z hlediska těch kulturních představ je vždycky jako je dobrý vlastně, co je ten zdroj toho, jo, že když se vlastně podíváme po té situace, po té druhé světové válce, tak minimálně třeba do 60. let tím strašákem bylo přelidnění. Jo, že někdy od toho roku 48, ten William Voigt píše The Road to Survival, přes The Plundered Planet, až k těm 60. letům, prostě ten hladomor a tak dále, byla ta představa vlastně toho, že tím největším strašákem je to přelidnění, který povede k tomu, že vlastně budou přibývat lidí, kteří hladoví, bude se muset nějakým způsobem ty vyspělé státy rozhodovat, koho nechají přežít, koho přežít nenechají. Bude to vlastně zdroj nějakého konfliktu, který bude mezi tím více rozvinutým, méně rozvinutým světem. Jo, a zase máme tam prostě všude ty vzorce a ty grafy prostě v těch oldschoolových podobách, které nám ukazují, jak ta planeta skončí někdy. Vlastně
najednou jako s tou změnou a s ropnou krizí 70. let najednou se jako objevují ty narrativy, které už jako nespochybňují tolik to přelidnění a začínají být jako klíčové jakoby ty nerostné nebo ty zdroje té planety. Najednou už jakoby ten problém už jako nejsou lidi, ale problém je, že vlastně dojde ropa, dojdou další prostě nezbytné zdroje. Jo? A to je zase něco, co vlastně nějakým způsobem začíná z limity růstu a pokračuje vlastně dalšími studiemi. Jo, je pak zajímavé, že v 80. letech najednou začíná i ta protireakce. Jo, že už se objevují jakoby ty těšitelské zprávy těch expertů, kteří říkají, že vlastně je to celé trochu špatně spočítané a že zároveň jako ti všichni autoři nějakým způsobem podceňují tu sílu toho kapitalismu se reflektovat, reformovat a tak dále. Jo? Což vlastně při takový jako diskurs, který pak vlastně nějakým způsobem vrcholí, nebo jako takovým prezentacím je ta práce Björna Lomborga, The Skeptical Environmentalist, který ukazuje, jak ta řada těch počítání byla špatná. Jo, a ukazuje to, jako, takže ten způsob toho, jakoby té kalkulace, toho módu, toho kalkulativního předpovídání té budoucnosti, je něco, co vlastně je tomu environmentálnímu diskurzu vlastně od začátku jako je v tom jakoby přítomno. To znamená, že vlastně s tou klimatickou krizí nebo s tím jazykem toho ukazování prostě těch důsledků té klimatické krize zvyšujících se teplot a toho, co to znamená, že se ta planeta oteplí o x stupňů, tak k čemu dojde, tak vlastně jako vidíme nějakou replikaci toho narrativu, který už jsme jakoby předtím mnohokrát slyšeli. A to, co mi ale přijde, že vlastně třeba v té debatě už tolik není reflektováno, je jakoby ta reflexe těch minulých očekávání. Autoři Brown and Michael mají takovou jako článek o sociologii očekávání, kde oni vlastně mluví o tom, že my jako se k té minulosti a budoucnosti jako vztahujeme nějakým způsobem reflexivně. My prostě jako to, co my děláme, je, že vy v tom, jak uvažujete o budoucnosti, nezohledňujete jenom to, jak jste teďkon, ale zohledňujete o tom, jak jste někdy předtím už uvažovali o budoucnosti a jak to dopadlo. Jo? Že prostě jako to, co vy děláte, to je to retrospect and prospect, že prostě se vracíte zpátky k tomu, co jste kdy očekávali. Jo? A jak to dopadlo. A na základě toho vy očekáváte dál. Jo? A to samé nějakým způsobem pak přidáte do budoucnosti. A tady to mě vlastně trochu jako dává vlastně k tomu přemýšlení, že to je třeba aspekt toho diskurzu, který chybí. Jo? Jakože my si vlastně víme v té diskuzi o klimatických, o změnách klimatu, nebo ti, co mluví o změnách klimatu, tak vlastně hrozně málo mi přijde, že v tom diskurzu je přítomná ta reflexe toho, že už tady máme v minulosti řadu obdobných narrativů, který nikdy tou apokalypsou neskončily. Jo? A z tohohle důvodu vlastně není jakoby nepřekvapivé, že vlastně jsou skupiny v té společnosti, které ty nový narrativy vnímají rezervovaně, staví se k ním skepticky. Jo? Protože prostě to souvisí s nějakým tom, že už jsme toho slyšeli hodně příběhů a ty nějak skončily a vlastně ta apokalypsa nenastala. Jo, když se podíváte k tomu Vojtovi, do těch 40. let, tak ta apokalypsa tam měla být někdy v 60. Jo, 70. leta taky už prostě věštili, že po roku 2000... Ježišmarja, jo, dobrý. Jo, a tohle to vlastně je něco, co mně třeba přijde, že jako kdybych ta teorie nebo to, co mi tam chybí, nebo když ta teorie může být jako užitečným nástrojem si vzhledem k tomu diskurzu, že vám může ukázat, co v tom diskurzu chybí, jo, protože jinak se to jako blbě poměřuje, jako co tam není, tak to je vlastně jedna z věcí, která mně přijde, že tam není. Ale vedle té kalkulace v tom
Zároveň v tom diskurzu je přítomný ten druhý mod a ten mod té imaginace, toho podobenství, toho jako té představivosti, co se jako změní. Jo. Pro mě vlastně takový jakoby silný moment vlastně tohohle typu uvažování o budoucnosti je předmluva Rachel Carson k The Silent Spring. Jo. Znáte asi knihu Rachel Carson Silent Spring, 60. léta, prostě prostředky na hubení hmyzu a úbytek ptáků. Jo. A najednou ona prostě v tom úvodu té knihy, která je hrozně nudná jinak, jo, tak popisuje tu představu vlastně najednou toho jara, který je tichý, jo, který prostě najednou ty ptáci tam prostě nespívají. Jo. A to je najednou tam nepotřebuje ty vzorečky. K tomu, aby ona vlastně vytvořila to, co vlastně jako z té knihy všichni čtou a to, co bylo vlastně jako pro ten obraz klíčový, tak to nebyly ty kalkulace, ale byla ta představa. Byla jakoby ta imaginace, ten obraz té společnosti. Ne, už to nejsou čísla, je to ten obraz, jo, který zároveň jako podle řady autorů vlastně působí jako obraz, kdy to vlastně je že to navazuje na nějakou tu mytologii toho ztraceného ráje a toho zrazeného ráje a tak dále. Jo? A vlastně podobně, vlastně stejně jako do jisté míry tyhle ty imaginativní vzorce pak vlastně můžete najít i u Grety Thunberg v nějakých jejich jako projevech. Já vlastně trochu jako tady jako jenom to, co vlastně, když se jako na to podíváte a vrátili bychom se k tomu předchozímu slajdu a přečetli si ty autory těch jako klíčových kalkulativních apokalyps, tak vyjma paní Meadousové jsou to všechno muži. Jo? A tady najednou jako Rachel Carson jako žena a Greta Thunberg tak jako žena. Já vlastně úplně přesně nevím, co to znamená, jo? Ale přijde mi, že to je vlastně něco, co je taky jakoby důležitý v rámci toho diskurzu, že najednou jako určité znaky a určitý způsob toho odkazování té budoucnosti je jako víc maskulinní a určité je prostě je víc feminní. Jo? A zároveň s tím možná souvisí, možná asi Jeffrey Alexander by v tom viděl i tu dualitu té racionality a těch emocí, jo? Kdy na jedné straně jako ta veřejná sféra je prostě pro ní ta racionalita, ta kalkulace něco, co je jakoby mnohem víc legitimní, víc jako košer, říká v těch diskuzích, než ta sféra té představivosti nebo sféra těch emocí. Asi by vlastně tohle to je třeba hodně vidět právě v té diskuzi o Gretě Thunberg, jo, kdy vlastně, kdybyste se koukali na ten způsob toho, jakým je delegitimizována, tak je to vlastně právě skrze tu její mládí, pohlaví, jo, příliš emocionální aspekt proti té vědecké racionalitě. A to, co ale jako a tady to vlastně ty módy, ty kalkulace a ty imaginace takhle byly vlastně obecně v tom environmentálním diskurzu, v tom velkým, ale zároveň vlastně oni často se nějakým způsobem jakoby propojujou i v těch malých dokumentech. Jo? Když se podíváte právě na ten klimatický plán, tak ten klimatický plán je do značné míry dokument, který je postavený právě na těch kalkulacích. Je tam prostě řada těch obrázků, které nám ukazují prostě, jak se implementace klimatického plánu projeví do roku 2030, jakým způsobem prostě budou ubývat ty emise. Ale ve výsledku, když se vlastně do něj začtete, nebo když se na něj podíváte jako na celek, tak ani tenhle ten dokument vlastně není úplně kalkulativní a není prostý imaginace. Vlastně trochu příznačný je, že když my jsme se bavili s těma tvůrcema těch politik, ten plán, když se tvořil, tak měl jakoby se zaměřoval na 3 oblasti: energetika, adaptivní opatření, doprava a cirkulární ekonomika, pomlčka odpady. Jo? A my jsme se bavili s těmi lidmi v těch komisích a tak dále. Tak řada z nich, vlastně, když jsme se ptali, co bylo podle vás jako
jako proč byl tak úspěšný, co vlastně jako vidíte za tu největší inovativnost toho plánu, tak dva respondenti to řekli úplně jako první věc a další to pak zmínili potom a řekli, no, že se prostě najalo grafický studio, který to udělalo prostě pěkný ten dokument, jo. A nejenom jakoby to, že vlastně jakoby oni vidějí, že jako mi nestačí to jako mít spočítaný, ale je prostě důležitý to nějakým způsobem představit, jo. Ta imaginace se prostě projevuje prostě v tom, že tam jsou ty nákresy, jo, kdy máme ty místa, kde prostě ta zeleň jako se hezky pojí s tou městskou hromadnou dopravou. Máme ty města, jo, kde vlastně máme ty budovy, kde se koncentrují ty obyvatele zároveň v tom zeleném prostředí. Jo, dalším vlastně takovou imaginací tam prostě jsou jako, že vlastně jako my, když jsme to četli poprvé s Evou, tak jsme z toho vlastně nabili takový dojem, že ta klimatická krize je takový jako pravý požehnání pro tu Prahu, jo? Že ty věci, které by se jako jinak jako neděly, tak se najednou dělat budou a umožní nám to prostě to město bude zelenější, krásnější, přívětivější k lidem. V tom historickém jádru budeme mít jako tašky bobrovky, které zároveň budou jako fungovat jako ty panely na solární energii. Takže tohle tam všechno je. Jo, takže vlastně a i ty tvůrci politik sami vlastně akcentují to, že vlastně jak ta kalkulace je důležitá. Ta kalkulace prostě dodává tu legitimitu. Ona ukazuje, kdybychom se podívali na to, jak jsem říkal, jak je ta klimatická změna nebo ta diskuze o ní jako inscenována, tak ty jsou prostě důležitý pro to, aby mohly být někdo brán vážně, aby prostě to bylo vidět, že to je přece ten racionální diskurs, že ta racionalita, to je to, co vlastně nám dává tu vstupenku do té debaty, to, že jsme ty experti, že je možné nás brát vážně, ale zároveň to vlastně nefunguje bez toho, že by součástí toho bylo jako s nějakým způsobem stělesnění, popsání, vytvoření právě té budoucnosti, kterou my si můžeme představit. Jo. Obdobně vlastně to funguje v tom suchu. S tím, že vlastně jakoby je tam rozdíl v té proporci, že zatímco v té analýze toho klimatického plánu jako přes ty všechny obrázky a přes tu důležitost toho grafického studia, ty kalkulace je to, co převládá, tak vlastně jakoby často to líčení to, jak česká média třeba líčila sucho, jo, tak vlastně hodně vychází z nějaké právě z těch obrazů. Jo. Vyschlé vodní toky, chudá půda, množící se paraziti, jo, narušení nějakého časového pořádku. A to celé vlastně přispívá k tomu, že se vytváří ta představa jako suché, jako nějakého nového normálu. Jo, že vlastně se postupně říká, to je něco, co si musíme zvyknout, to prostě se normalizuje. Jo, ale vlastně jakoby zajímavý je, že se to vlastně neděje přes ta čísla, děje se to prostě přes ty obrazy, přes ty cyklické zdůvodňování nebo přes ty cyklické jako objevování se těch vyschlých toků a těch vyschlých té vyschlé krajiny. Jo. Jako vlastně, i vlastně pro mě bylo překvapivý, že když já jsem vlastně začal s tou analýzou těch mediálních jako zmínek o tom suchu, a my jsme hodně analyzovali rok 2019, což byl, myslím, že i v médii, jakoby, že sucho bylo to slovo toho roku, jo, a vlastně jsem jako pročítal to množství těch článků a pak jsem se vlastně koukal na ty kódy, jo. Tak to byla opravdu vlastně jako taková jako biblická apokalypsa, jo, jakože vlastně i ten hmyz tam byl a ty kobylky tam byly, jako všechno tam nejenom jako ten obraz tam vlastně jako vyjede. A až vlastně pro mě to bylo vlastně překvapivý, jo, jako do jaké míry vlastně to celé léto vlastně v těch okrajových zmínkách vlastně replikuje takovejhle vlastně až takový jako skoro až archetypální obraz. Jo, tak to je, nicméně i tam vlastně zase jako máte jakoby specifické ty módy té kalkulace, jo, které zase, a ta kalkulace vlastně může být jako v různých podobách. Tady to je kalkulace pomocí Huglinova indexu. Huglinův index to nám určuje
suchost vína. Jo? A vlastně tady vidíme tu projekci toho, jak vlastně ta Morava se vlastně postupně bude posouvat od toho Millera a Veltlínu k tomu Merlotu a možná až Krioše. Jo? A zase je to prostě nějaký je to prostě ten způsob toho výpočtu. To, co jakoby důležitý, nebo tam je prostě vidět jakoby ta kalkulace vždycky odkazuje k nějakému jakoby tomu hierarchickému kódu. Je tam prostě důležitá ta expertíza, je tam důležitá jakási, jsou tam důležité znalosti, jo, to rozdělení nějakým způsobem toho, kdo o čem může mluvit, kdo je za co odpovědný. Naopak ta imaginace mnohem častěji vlastně vede k nějakým prostě k těm kódům rovnostářtějším, založené prostě na nějaké skupinové příslušnosti, nebo k vazbě k místu a tak dále. Jo? A mezi tím vlastně se objevuje jakoby specifická reakce vlastně na objev v tom kódu toho fatalismu. Jo, kdy vlastně, když vlastně i v té analýze, vlastně, když jsme se na to koukali, tak vlastně jsme zjistili, že vlastně někdy jako je tam takový prostor k té budoucnosti jako někde mezi, jo? Že to není ani to podobenství, ani ta kalkulace, ale zároveň je v tom prostě taková jako do značné míry přitakání té apokalypsy bez toho, že by se vlastně z toho vyvodily nějaké ty důsledky, jo? Že to vlastně nás vrací zpátky k tomu implikačnímu popření, který se tam objevuje, jo? Že něco se děje, jo? Pocit ztráty, kontroly, bezmoci, beznaděje. Jo? A vlastně to, co my vlastně z té analýzy, když jsme se koukali na ty různé způsoby těch environmentálních diskurzů, toho, co vlastně znamená těch reakcí na tu představivost a těch reakcí na ty hierarchické kódy, ty kalkulativní, tak co nám vlastně z toho jakoby pro nás vlastně klíčovým zjištěním bylo, že vlastně často vlastně oba ty kódy vlastně vytvářejí nebo vlastně produkují nějakou tu fatalistickou responzi. Jo, že vlastně najednou v těch médiích vlastně to vyústění, to, co si z toho máme vzít, je ta norma, je u toho sucha, a to bude taková nová norma, na to se prostě musíme připravit, s tím se nedá nic dělat. Ta představa toho sucha, vlastně jako toho počasí, jo? Že počasí je něco, na co si jako můžete stěžovat, co se vám jako nemusí líbit, ale to je tak jako všechno, co se s tím dá dělat, prostě jako neporučíte větru dešti. Jo? A najednou vlastně, a z toho vlastně jako pro nás vlastně je to, že vlastně jakoby ten problém té debaty o tom klimatu vlastně už dávno není to interpretační popření, ale to popření implikační. To znamená vlastně jako ti, co jakoby jsou proti těm opatřením, tak vlastně často ty mluvčí i v českých médiích, které jsou něco víc skeptičtí než jiné, jakoby nepopírají tu samotnou podstatu, ale to, že to něco znamená, že se s tím dá něco dělat. Jo. Bruno Latour vlastně někde jakoby popisuje takové to, že vy vlastně ty věci berete jako fakt, že to je prostě jako, jo, že to se prostě vlastně stalo tím faktem, který se jako nepolemizuje, jo, ale zároveň to znamená, že se ani vlastně nezamýšlíme na to, jakým způsobem, co ten fakt dělá tím faktem a co se s tím dá dělat, protože řekneme si, tak je to tak co s tím. Tak a nicméně, vlastně ty závěrečný slide. Jo, já jsem vlastně slíbil ty mory té naděje, kterých vlastně, která zase jako může být jako jakoby různá. Jo. Pro nás vlastně
jeden ten typ té responze je ta prometeovská naděje. Jo, ta naděje, kterou máme v tom klimatickém plánu, ta kalkulová naděje, že přece vlastně se to vyřeší, protože jsme schopni udělat ty opatření a prostě jsme schopni prostě nějakým způsobem se technologicky zlepšit zase. Nějaká naděje, která vychází z toho hierarchického kódu. Jo. Druhý typ té naděje je vlastně, že vytváříme jako v tom egalitářském proudu, že vlastně se změníme my, nezmění se technologie, ale prostě my se staneme více rezilientní, jo? Že vlastně tady vlastně vidíme, jo, že nejenom ten apokalyptický narrativ klimatické změny může nejenom zasáhnout prostě do toho, jak uvažujeme o výchově dětí, jo? Co je jako správné. Staneme se prostě více lokální, staneme se jako Marie Kondo více minimalističtější. A vlastně poslední typ a pak vlastně, a to je jakoby to normativní hledisko, kterým bych chtěl jako uzavřít, je jakoby ještě další jakoby specifický typ naděje, který se v tom diskurzu vlastně neobjevuje. Jakoby naděje, která nepopírá to, že něco může být jako špatně. Jo? My, když jsme se o tom kdysi bavil, vlastně krátce, když jsem to prezentoval poprvé, tak jsem se potom bavil chvilku s Andulou Tučkovou, která dělá v Cestě domů a zabývá se paliativní péčí. A vlastně jsme si jako řekli, že to vlastně je taková jako trochu jako paliativní naděje. Jo? Prostě to, že připouštíme, že to, co nás čeká, nemusí být vždycky úplně dobrý. Jo? Že to může mít prostě celou řadu jako negativních rysů. Ale to jako neznamená, že na té jako cestě jako nemusíme prožít něco jako radostného, zábavného, nebo jako vlastně minimálně něco, co vlastně jako jít ten úděl s jistou důstojností. Jo? A to vlastně mně přijde jakoby z toho normativního hlediska, jakoby v tom uvažování pro mě o těch klimatických změnách něco, co vlastně jako podstatného jako v tom diskurzu chybí. Jo? Že vlastně ten svět jakoby vymanit se z té binární logiky prostě buď té zářné budoucnosti, to znamená té klimatické změny jako nějakou výzvu, a na jedné straně, na druhé straně prostě trudné scénáře prostě apokalypsy, ale vlastně hledat tam jakoby tu možnost, tu naději prostě z nějakého realistického obrazu. Prostě čekají nás prostě věci, které budou asi horší, než jsou teď, ale zároveň to neznamená, že by v jiných oblastech vlastně nemuselo dojít k nějakému zlepšení, ale vlastně jako důležitý vlastně jakoby posilovat to jako ty klíčové hodnoty, na kterých ta společnost stojí. Eric Colin Wright to někde o tom mluví jako o nějakém sociálním kompasu. Jo? Že my vlastně on říká vlastně jako ta nová levice by neměla jako uvažovat v horizontu nějakým Marxovým, jako že máme nějaký ideál bezstřední společnosti, ale je prostě důležitý prostě si říct, tohle to jsou ty klíčové hodnoty, kterých my se rozhodujeme jako v těch každodenních interakcích a v tom, co děláme. A to je ten kompas, který nás někam vede. Jo? A pak už ta vlastně naděje vlastně nějakým způsobem jde z té víry z toho, že ta směrovka jako není blbá. Jo? Tak. Takže jakoby to je vlastně další takový jakoby typ, nebo respektive pro mě vlastně zajímavý způsob toho uvažování, který nějakým způsobem pro mě taky jako představuje takovou jako alternativu toho, co podle mě ta sociologie někdy málo dělá. Jo? Jako snažit se tu empirii a ty empirické nálezy pak třeba v té teoretické rovině posouvat někam do nějaké jako formy jako aplikované etiky nebo takového jako obecného přemýšlení o tom, jaká ta společnost je nebo jaká by ta společnost měla být, což je třeba něco, co třeba v českém kontextu podle mě dělá jenom Hanna Librová a jinak vlastně takových autorů mnoho jiných nenalezám. Tak, děkuju moc. Děkuji, Karle, za zajímavou přednášku. A nyní asi budeme mít čas na diskuzi. Takže bych vás poprosil, jestli máte nějaké dotazy, tak se hlašte, my vám dáme mikrofon a máte možnost ptát se na cokoliv.
A pak, co se týkalo přednášky. Potom ještě se podíváme na chat, protože tam možná budou nějaké další dotazy. Takže pokládejte otázky, prosím. Tak vy jste tady teďka prezentoval nějakou, dejme tomu, diskurzní a teoretickou analýzu té klimatické změny. Já to znám z toho trošku druhého pohledu, převážně z těch kvantitativních metod, hodně souvisejících s environmentální psychologií, a ty se obecně hodně zajímají těmi spíš mitigačními tématy, jako co s tím. Teďka jsem dneska třeba četl hezký článek o tom, kde právě zkoumání environmentálního chování, kde na základě toho byly přímo ukazovány, jak jde třeba prostě enhancenout nějaké informační kampaně. A vy jste tu teda jako říkal o nějaké aplikované etice a takovýchhle věcech, ale mě by zajímalo, jestli ten váš pohled, který jste teďka prezentoval, té sociologie, dává tak nějaké ty přímá východiska. Co s tou klimatickou změnou vlastně dělat? To nevím. Jakoby pro mě jako jedno z těch východisek je, nebo který já si jako myslím, že jako důležitý, že ta analýza těch diskurzů nám pomáhá vlastně zjistit, co si ty lidé, nebo jakým způsobem o tom můžeme bavit. A nějakým způsobem může jako moderovat tu diskuzi těch argumentů, který máme, což je jedna věc. Druhá věc je, že si myslím, že nám to může pomoci vyprávět ty příběhy, jo? Že vlastně asi by to šlo jazykem environmentální psychologie říct, že jsou to nějaký rámce, v kterých ty mitigační opatření třeba podáváme. A víme, že prostě nějaký způsoby líčení jsou efektivnější než jiné. A prostě si myslím, že jakoby to, co ten diskurs prostě může dát, je ta větší citlivost tomu, jakým jazykem to vyprávět a jak to vyprávět. Jo. Jakým způsobem. A vlastně mě to přijde někdy, já nevím, jestli jste viděli dokument Marty Svobodový Jiříkovo vidění. To je dokument Marty Svobodový, který vlastně on ho premiéroval na podzim v Jihlavě. A to je, myslím, že sociologicky hrozně zajímavý dokument. Ona natáčí se svým tatínkem Jiřím Svobodou, což je teoretický fyzik, a on vlastně přijde s takovým jako, myslím, že plánem, a teď doufám, že ho nedezinterpretuje, takové jako globální uhlíkové daně, a má pocit, že to je ta věc, která by vyřešila tu změnu toho klimatu. Jo? A prostě oni tam prostě, a oni jezdí po těch kongresech a nikdo je nebere vážně a on tak jako všem vysvětluje, jak by to jako bylo. A nejenom jakoby z toho vlastně vidíte, jako úplně jako z toho stříká jakoby ta naivita toho technokratického řešení, že oni vlastně úplně jako popírají to, jak ta společnost funguje, jakým způsobem ta společnost se o těch věcech jako baví, jo? Že to je prostě potřeba, jako, jo, že vlastně jako součástí té změny je tu změnu nějakým způsobem převyprávět tak, aby jako různí aktéři pochopili, aby různí aktéři se s tím ztotožnili. Jo. A to si myslím, že je něco, co vlastně dává tomu ta analýza diskurzu, jo, že vlastně i se sebelepšíma experimentama prostě někdy můžete být v situaci toho pana doktora Svobody, který prostě objíždí s tou báječnou daňovou reformou v kapse ty světový kongresy, kde prostě sedí někde vzadu a nikdo se s ním nechce bavit. Jo. Takže to si myslím, že vlastně může být to východisko toho. Stejně tak prostě jako to, že nám to vlastně umožňuje vlastně pochopit někdy i tu institucionální logiku, v kterých ty věci se dějou a v kterých ty věci je prostě potřeba vidět. Tak. Vy jste mluvil o těch diskurzech, které se už objevovaly, například o přelidnění, nějaká třeba hrozba související s atomovými zbraněmi a tak dále. Byly ty reakce na tyto diskurzy nebo ta diskuze společenská nějakým způsobem podobná tomu, co v dnešní době probíhá ohledně klimatické změny? Asi jo, zároveň byla jako i jiná. Jo, to je takový jako, že si vlastně jako myslím, jakoby první rozdíl pro mě, ke kterému nemám čísla, a asi Ondra Císař by je možná nějaký měl. Mně vlastně přijde, že ta současná chvíle se prostě liší tím, že ten problém toho životního prostředí, nebo respektive problémy, ty environmentální, jsou jakoby problémy toho prvního řádu. Jo? Že kdybychom se vlastně podívali na
když si vzpomeneme, nevím, i ty světové jako velké demonstrace, tak vlastně jako často ta klimatická změna je prostě jakoby v tomto směru jako klíčová, přitahuje ty lidi do těch ulic. Jo? Prostě vlastně furt, když se to podíváte na tu situaci 40, 50., 60. let, tak tam furt vlastně byla, jakoby, když to řeknu blbě, jo, konkurence prostě na jedné straně ženského hnutí, silný vlastně ve Spojených státech afroamerických hnutí. Jo? Že to byly ty vlastně, a najednou tohle byly ty klíčový, jakože ta klíčový štěpení té společnosti v té protestní úrovni se vždycky vlastně dělo někde i trošku jinde, než bylo v tom environmentu. Jo. Tak to si myslím, že ta situace v něčem může být vlastně jako dneska jiná. Jo. Možná jiný je taky, nebo nevím, jo, přemýšlím, ta situace vlastně nová je, že ty současný, nebo to současný klimatický hnutí je jakoby mnohem víc jako jakože střílí na víc terčů najednou, jo? Že vlastně je to prostě moment toho, kdy najednou v jednom hnutí se objevuje sociální spravedlnost, vztah ke třetímu světu, problém environmentu, jo? Že vlastně hezky se to ukazuje i jenom teďkon vlastně, kdybyste se porovnali, nebo když se bavíte s těmi environmentálními aktivisty 90. let, jo, tak jsou to vlastně velmi často vlastně lidi, kteří se primárně zajímají o ten environment. Jo, když se vlastně podíváte na dokumenty limitů, resetu a tak dále, tak je to zase něco, co vlastně jako přemostuje vícero těch kauz. Jo. Takže to si myslím, že je něco, co tady třeba jako co jako dřív nebylo, jo? Co je v něčem nový, jo? Zase, jo, ta představa té apokalyptičnosti je taky jako není, jako myslím si, že už x let zpátky prostě byl takový jako vlivný článek, že jo, který kritizoval environmentální hnutí za to, že straší. Jo. Je to takový ten příměr toho, že zatímco Martin Luther King říkal I have a dream, tak vy říkáte we have a nightmare. Jo. Tak vlastně takže to je něco, co už jako tam jako by bylo kritizované dlouhodobě. Ale pro mě vlastně asi, kdybych vám měl odpovědět, tím klíčovým je, že vlastně minimálně v tom západním světě jako vlastně už jako vlastně předtím to nikdy nebylo takhle radikálním prostě věcí rozdělující tou klíčovou věcí těch masivních protestů, jo, protože vždycky bylo něco jiného. Ale určitě třeba jakoby v něčem diskuze mezi Greenpeace a Extinction Rebellion prostě jako připomínají podobné vzorce mezi černými pantery a víc takovýma jako moderate hnutí Afroameričanů prostě v přelomu 60. 70. let. To asi jo. Jo, funguje to. Vy jste tady trošku nastínil, že aktuálně mají ty environmentální hnutí širší rozkročení, než měla třeba v 90. letech. A mě by zajímalo, jestli z toho diskurzu, z té diskurzní otázky, jestli jim to jako škodí, protože aktuálně se může poměrně jednoduše stát, že někomu třeba vadí konkrétní body agendy a kvůli tomu celé to hnutí zavrhnou a zavrhují kvůli tomu celou tu environmentální otázku. Tak jestli si myslíte, že to tady to široké rozkročení aktuálně spíše škodí, anebo napomáhá celé té klimatické změně? Jo, nevím. Já mám takovou oblíbenou báseň dánského básníka Benny Andersena. Nářek se má poslouchat a nemá se opravovat jako sloh. Jo, a mně vlastně někdy přijde, že prostě se nedá říct, jestli to lepší nebo horší. Prostě takhle ta veřejná debata vypadá. Mě vlastně, a to je takový jako, teď už jako asi mluvím tím normativní polohou, jo. Že mě vlastně, ale která se jako bude nějakým způsobem ovlivňovat i ten můj jako expertní názor, jo. Že mě vlastně vždycky jako bylo vlastně trochu protivný, když se jako říkalo, co nějaký hnutí mají nebo nemají říkat. Prostě ta demokracie je postavená o tom, že vy si můžete říkat v nějakých mantinelech jako svobodného slova a respektu vůči druhým, co chcete, jak chcete, prostě jako pak, když máte pocit, že svět se jako nějakým způsobem řítí do zkázy,
tak to prostě máte, to právo v té soudní diskuzi máte to říkat a nikdo vám nemá říkat, že environmentální psychologové doporučí, aby se změna klimatu raději rámovala pozitivně. Jo? To si prostě myslím, že jakože vlastně tady to té debatě nějakým způsobem škodí. Takže pro mě i tady jako ta otázka, třeba hledat ty cesty. Jo? Prostě spíš než přemýšlet o tom, jestli je prospěšný pro nás, pro environmentální debatu, to, že se ty témata propojujou. Jo? Jestli prostě škodí environmentu, že zároveň s klimatickou změnou komunikujeme manželství pro všechny a genderovou rovnost, tak prostě vytvářet ty narrativy, které by třeba vycházely z těch konzervativních pozic. Jo, protože prostě ta veřejná sféra je nějakou sférou soutěží argumentů a je to pro ní jako dobře, když se to děje. Jo. Ale vlastně v tomhletom směru jako ta představa toho jako jednotného environmentálního hnutí, tak ta by přišla vlastně vždycky nějaká jako divná. Jo. A je to prostě vidět, jo, jako kdybych jako měl říct ty čísla, tak jednak vlastně ta celá diskuze, my když jsme vlastně s Ondrou Císařem jsme to jakoby řešili, jo, který myslím si, že taky vlastně jako má trochu ten pocit, jako že by se jako, že se nemusí hnutím říkat, co mají říkat, nebo respektive, že to není vždycky tak jasný, tak jsme našli prostě celou řadu studií, který nám prostě jako ukazovali, jako že v určitých okamžicích prostě to rámování třeba tím strachem nebo to vlastně může vést k nějakým prospěšným věcem, že prostě ukazuje se, že prostě na afroamerickém hnutí, že v okamžiku, když byli jako v období, kdy byli úspěšní nebo respektive viditelní, radikální hnutí, tak zároveň v tu chvíli rostl počet přispěvatelům těm moderate. Jo. To znamená, že tam existuje nějaký dialog. A takže, ale popravdě vlastně mám pocit, že u té komunikace, zejména tohodle tématu, je to vlastně často tak, že jakoby ta normativnost prostě tomu předchází, že prostě když jako máte pocit, že se nemá strašit, tak si k tomu ty výzkumy najdete a když máte pocit se strašit, tak taky dá. Jo. Určitě pak záleží, jako, a to asi víte líp než já, že záleží na tom typu toho chování. Jo, že prostě něco jiného je, když vlastně komunikujeme ve snaze získat politickou pozornost, něco jiného je, když komunikujete ve snaze, aby ty lidi změnili prostě to, jak jezdí autem, jak třídí odpad, co nakupujou. Jo. Se zeptal specificky na jeden ten diskurs, který už jste zmiňoval, který jsme se tady bavili, právě ta population bomb. Nějak specificky, jak se to projevovalo, protože za mě je to jeden z těch diskurzů, který se nejvíce propsal do nějaké reálné politiky, například na základě tohohle, nebo inspirováno tohleto, můžeme to propojit s čínskou politikou jednoho dítěte. Tak to si nejsem jistý, jestli to byly ty západní politiky, nebo jestli to byla opravdu jako, tam byla klíčová asi ta zkušenost toho hladomoru, který tam že byl v těch někdy z začátku té Maovy éry. Ale určitě vlastně na té population bomb jsou tam jako dvě věci. Jo. Jednak je tam jako u toho přelidnění je vlastně vždycky přítomná ještě navíc nějaká ta etnocentrická představa toho, jako že to vlastně je ohrožení, že často ten narrativ i v těch Spojených státech vlastně šel ruku v ruce, jako nám tady vlastně jako s tím, že my plodíme málo a oni plodí hodně. Jo. A ta krize vlastně jakoby primárně vlastně tam často i ten implicitní odsudek jakoby toho třetího světa, že to nebezpečí vlastně není jenom v tom, že nebudou ty zdroje, ale že vlastně jakoby ti barbaři za dveřma nám je prostě vezmou, nebo jo, a to je třeba model. Mám vlastně pocit, že to je to, co vlastně zaznívá i v té klimatické krizi někdy. Ten argument toho, vlastně ten strach, jako my jsme vlastně jakoby to, že najednou jakoby ta klimatická krize jako způsobí ty masivní migrace těch nepřizpůsobivých a necivilizovaných jako k nám do Evropy. Jo.
tak určitě, jakože tam si myslím, že i jakoby ten nějaký, jako i v tomhle tom je nějaký přítomný ten, jakoby ten konzervativní étos určitýho typu. Možná položil poslední otázku, takovou, která, protože tu máme hodně studentů, by mohla zajímat studenty. Mě by zajímalo, jestli bys dokázal identifikovat nějaké zajímavé výzkumné téma, na které by se třeba studenti jako mohli zaměřit, kdyby třeba chtěli psát bakalářskou práci nebo magisterskou práci, která se týká analýzy diskurzu v souvislosti s klimatickou změnou. Něco, co by se třeba mělo zkoumat, co se ještě nezkoumalo, buď u nás nebo celosvětově. Jo. No mě určitě vlastně přijde vždycky zajímavý to, jak se ta analýza, jak se ty diskurzy tady propisujou do těch každodenních praxí, jo, prostě koukat se na to, jakým způsobem. Jo, pro mě vlastně, a to zase vychází z té perspektivy, jo, jako životní, jo, že vlastně je třeba zajímavé to, jak se to propisuje do způsobu jako vašemu výchově dětí, jo, jako najednou dvě nesouvisející věci, které ale jako mezi kterými jsou silný konotace, jo. Takže mně vlastně přijde, kdybych měl něco zajímavý, je tak všímat si těch diskurzů v těch jejich důsledcích, že myslím si, že obecně analýza diskurzu je silná v tom, že nám popíše, jaký ten jazyk je, a myslím si, že výrazně slabší už je v tom, že nám popisuje a zkoumá, co ten jazyk vlastně s náma dělá. Jo, tak pro mě vlastně ta rovina toho, co s náma dělá, je důležitá a jo, určitě zajímavý prostě ve smyslu toho třeba nějakého zkoumání i jako vás sami sebe, jo, jako ve smyslu, do jaký míry vás to ovlivňuje v kariérních volbách, jo, jako v tom, jak uvažujete jak ta velká budoucnost se uvažuje o své budoucnosti. Jo. Myslím si, že z hlediska třeba těch klimatických politik v těch interpretivních rovinách, co se vlastně teď hodně zkoumá a moc se to nedělalo, jsou jakoby vztahy mezi různýma politikama. Jo, že vlastně, když se podíváte na ty analýzy diskurzu ve veřejných politikách, tak často to prostě máme klimatická politika nebo politika, nevím, rovných příležitostí někde. Jo. Ale vlastně zajímavé jsou ty vztahy, jakoby mezisektorové vztahy. Jo. Vím, že prostě loni jsem slyšel viděl zajímavou vlastně analýzu, která ukazovala na Novém Zélandu, jo, kdy vlastně porovnávali ty politiky vlastně čistého Nového Zélandu a ukazovali, že prostě máme tady jako klimatickou politiku a ta nějakým způsobem souvisí s energetickou politikou, a pak máme jako zemědělské politiky a politiky podpory turismu, který najednou pracují s tím světem jako úplně jiným, jo, jako, že tady máme nějaký projekce, který nám říkají, takhle to bude vypadat za x let, a pak tady máme strategii, která uvažuje ve stejném časovém horizontu, ale dělá, jako by se nic nestalo. Jo, tak tady ty průsečíky mně přijdou něco, co by bylo zajímavé, nebo co mi přijde, že je určitě zajímavý k tomu zkoumání. Ale myslím si, že jako u těch diskurzů, z hlediska těch diplomek nebo těch bakalářek, mně vlastně vždycky přijde vlastně dobrý to vztáhnout k nějakému jednomu konkrétnímu typu chování, typu té zkušenosti a koukat se na ty důsledky. To je fakt něco, co může být fakt hodně zajímavý. Máš někdo nějakou otázku? Ne. Tak já ještě jednou, Karle, děkuju za to, že jsi za námi přišel. Doufám, že se nevidíme naposledy, že budou další články a další témata. Ten tvůj článek nazvaný velmi optimisticky "Tady prostě umírají lidi a budou umírat" si určitě přečtěte. Ten titulek to si říkáte bezvadný název článku. Takhle to je opravdu skvělý, takže doufám, že budeš pokračovat. Tady máš víno, není ještě z Moravy, je francouzské, je to ročník 22, ale to byl teplý rok, takže bude určitě dobré. A vám všem děkuji za účast. Ještě jsem chtěl vlastně poděkovat naší studentské sekci, Veronice Černé, Lukáši Stropnickému, Lukáši Pelcovi a Tondovi Urksovi za organizaci, a vám všem za účast, a doufám, že příště zase třeba přijdete také, anebo se zúčastníte vlastně aktivit naší sekce. A to je vlastně asi pro dnešek vše a děkuji vám a hezký večer. Naschledanou.